Blíží se nám přestupové období, které bude plný přestupových spekulací, ale jsou tu i hráči, kterých by se kluby nějakým způsobem měli zbavit. My se na ně dneska podíváme a nebude to stylem, který hráči by měli odejít z pohledu hráče, ale který hráči by měli odejít z pohledu klubu. Já se vám v dnešním videu pokusím ukázat názor na hráče, který by se měli ty kluby zbavit. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal Netradičně TV. Jinak do komentářů napište, kterýho hráče by měl prodat váš oblíbený klub. Zároveň mrkněte i na náš gaming účet, kde hrajeme FIFU, fotbalového manažera a postupně tam budeme i víc a víc aktivní. Já budu začínat svoji kariéru za Leicester, kterou už budu hrát sám, ne s Velkem a s Lukasem, ale všechno najdete v popisku, tak tam na to mrkněte. Co se týče hráčů, kteří by měli odejít, tak jsem sestavil žebříček 20 hráčů, kteří jsou zralí na odchod. Začínáme 20. místem a prvním hráčem, kterého by se měl klub zbavit, je Rocho. Dlouhodobě má problémy se zraněními, zároveň nikdo vlastně neví, jaká je jeho ideální pozice, protože na beka není dostatečně rychlej, ani technicky vybavený. No a na stopera má zase problémy s poziční hrou, takže prakticky v United úplně zbytečný a letos nastoupil v Premier League jenom 5krát, což jenom dokumentuje ty jeho problémy se zraněníma. Šaka toho sice v Arsenalu odehrál mnohem víc, často nastupoval v základní sestavě, ale to nic nemění na faktu, že jeho přestup od začátku fail stál jakože extrémně moc peněz, a to i pro Arsenal, který nekupuje zas tak často, tak paradoxně zrovna za Šaku vystřelili jako až neuvěřitelné peníze, navíc v tu dobu prostě 40 mega je úlet a je pomalej, nestíhá, chodí pozdě do soubojů, má disciplinární problémy a zkrátka není to prostě hráč do top klubu, přestože má skvělou kopací techniku, tak si myslím, že v létě ho Arsenal by ho měl by ho prodat a nahradit ho někým, kdo je na tom podobně technicky, ale líp fyzicky. 18. místo a další stoper Manchester United, tentokrát Chris Smalling, který je sice solidní obránce, co se týče bránění, ale v práci s míčem na noze je to na úrovni druhé ligy, nezvládá prostě nároky moderního obránce a je prakticky neřešitelný, aby mohl hrát v moderním klubu, kde zakládají útoky od obránců. Jo, maximálně jdeme tomu v klubu ve stylu Barney, kde se od stoperů neočekává žádná práce s míčem, by to mohl být nadstandardní hráč, ale v klubu, který chce hrát moderním stylem, je podle mě absolutně nepoužitelný. Dalším hráčem v pořadí je Samikedera z Juventusu, jeden z několika záložníků Juve, kteří potřebují protřídit. Celkově v záloze Juventusu chybí kreativita, a právě německý záložník je takový ten ideální exemplář. Bojovný, fyzicky skvěle vybavený hráč, ale není to žádný myslitel a finální přihrávku od něj nečekejte. V neposlední řadě ho taky často trápí zranění. Teď přichází na řadu dva italští průměráci, jak to máte rádi. Začneme Zapakostou z Chelsea, kterého si přivedl Conte, ale kromě toho, že umí rychle utíkat, tak v Anglii nic nepředved. Nejistý při bránění, průměrný centry a zbrklá práce s míčem. Takže stejně jako u předchozích hráčů v top klubu nemá co dělat. Velice podobný případ je i Darmian, sice typově rozdílný od Zapakosty, spíše defenzivněji laděný back, který umí nadstandardně bránit, umím se ho představit klidně i na pozici stopera, ale při útočení je to tragédie, nulová podpora útoku, špatný centry a to je v kombinaci s nedostatečnou rychlostí smrtící pastí pro tým, bohužel za který hraje. 14. místo obsadí Emre Can, další záložník Juventusu, což jen dokumentuje fyzicky založenou zálohu Juve, kde chybí kreativita. Emre je hodně podobný Kederovi, oba dva jsou Němci a oba dva mají i velice podobný herní styl. Hráč, který by se pro svůj tým rozkrájel a dalo by se říct, že z tohle pohledu by ho každý manažer chtěl mít u sebe, ale technicky na tom není nejlépe a kvůli tomu by ho Juventus měl poslat dál, přestože tam odehrál teprve první sezónu a nemyslím si, že se to stane, ale můj názor. 13. bude Miranda z Interu, který pravděpodobně doplatí na příchod Godina. Už teďka je v týmu Škriniar a De Vrij, takže s příchodem Godina pro Mirandu nezbyde už prakticky vůbec žádný místo a tady je asi jasný, že klub opustí a zároveň by i měl, protože je zbytečný držet si dalšího kvalitního stopera, když už máte v týmu 3. Chybět zde nesmí samozřejmě ani Matić. Do United přišel za velký prachy, měl fantastický vstup do angažma, ale poslední měsíce mu totálně chybí fyzička, vůbec nestíhá a během zápasu prakticky jenom vyklusává. No a běhat za ní musí jiní. Pokud chcete vidět ideální dokumentaci Matićovy sezóny, podívejte se na gól Sigurdsna v posledním zápase Evertonu proti United. Dokonale vám to ukáže přístup Matiće. No. nepotřebuje tohle prostě vůbec žádný komentář. Stačí se jenom podívat na ten gól a dokumentace sezóny Matiče je jasná. Zařazení Pedra může být trochu diskutabilní, protože dává góly a dává i letos, ale jeho výkony mají od ideálu hodně daleko a Chelsea by prospělo, pokud by se posunula dál a nahradilo ho mladším hráčem, který bude mít větší potenciál do budoucna a zároveň bude použitelnější i v mezihře. 10. místo má pod palcem Gareth Bale z Realu Madrid. Dlouhodobě taky nedokázal naplnit potenciál, který mu před přestupem do Španělska asi všichni, včetně mě, předpovídali. A v posledních letech to už je jako vyloženě trápení, ale nemyslím si, že by nějak extra zažil, dejme tomu, sezónu, kdyby on byl tím tahounem Realu. Vždycky byl ve stínu Ronalda a teďka, když Ronaldo odešel, tak paradoxně šel nejvíc dolů. Osobně v něm nevidím hráče, který by měl Real táhnout, a takže i proto jsem ho zařadil do tohohle žebříčku. A to se týče Realu, tak samozřejmě, že by ho měli prodat. Druhá věc je, že má extrémně velký plat a je prakticky neprodejný. Hrozně složitě, neumím si moc představit, jaký jiný klub by ho dokázal zaplatit a zároveň ještě vyhovět finančním podmínkám Realu, protože oni ho taky nebudou chtít pustit zase tak úplně levně. Takže jediná varianta, která je podle mě možná, tak je Čína, anebo že v Realu ještě pořád zůstane. 9. místo má na starosti Draxler z Paříže. Slušný hráč na rozšíření kádru, ale pokud chce Paříž vyhrát Ligu mistrů, potřebuje v záloze úplně jinou kvalitu. Určitě ne Draxlera, který se jenom svezl s úspěchem německé reprezentace, bez toho, aby měl jako nějakou speciální přednost, kterou by nad ostatními vynikal. Má kus kreativity, není úplně pomalej, má docela dobrý work rate, ale všechno je to taky půl na půl. Nikde nevidíte, že by nějakým způsobem extra vynikal, což je něco, co mi chybí, a je to zároveň i něco, co u fotbalistů hledám. Nějakou výjimečnou vlastnost, kterou ten hráč vyniká. Po dlouhé době tu máme také stopera, a tentokrát Otamendiho z Manchesteru City. Jako náhradník svou roli určitě splní, ale roli čtvrtého stopera by teoreticky ještě mohl zvládnout, protože Kompany z Manchesteru City odchází, ale teďka je otázka, držet si ho jako čtvrtýho stopera, a nebo tam dát radši šanci nějakému mladíkovi na pozici čtvrtého stopera a dokoupit jednoho hráče do základu s tím, že budete mít 3 stopery, Stones, Laporte a nová posila. Za mě asi ideální varianta, i když si nejsem úplně jistý, jestli se ho bude chtít Guardiola zbavovat. Mario Götze byl v minulosti obrovský talent, kterému leželo nejenom celý Německo, ale úplně celý fotbalový svět u nohou. Bohužel vinou zranění a možná i horší životosprávy nebo horší motivace, kdo ví, svůj potenciál nikdy nenaplnil a už jsem i naprosto přesvědčený, že nikdy nenaplní, přestože je v ideálním fotbalovém věku. Jo, teďka on by měl mít ten vrchol své kariéry, ale reálně ho měl někdy, když mu bylo 18 let. Což je samozřejmě něco, co se stává některým hráčům, není to moc běžný. Teďka si myslím, že Götze zbytečně zabírá místo některým hráčům v Dortmundu, který by mohli hrát častěji. Například Paco Alcácer, asi ideální příklad hráče, který by měl nastupovat základu, ale přestože dává mnohem víc gólů, tak v útoku hraje spíše Götze, nebo respektive střídej se půl na půl. 6. místo a Choupo-Moting. Zestup do Paříže, to je sice krásný příběh, ale v tomhle případě absolutně nesmyslný, protože na to kvalitativně neměl. Nevynikal ani ve Stoke, který se stoupilo, a doteď mi je záhadou, jak v Paříži na jeho nákup přišli. Každopádně se určitě bavíme o hráči, který jako to spojení Choupo-Moting a Top Klub je úplně crazy, takže tady asi není potřeba ani dodávat tu větu, kterou už jsem dodával předtím. Prostě Choupo-Moting jasný na tomhle seznamu. Jeden z největších přešlapů v historii Chelsea, to musí být Drinkwater. V posledních týdnech je to možná trochu Drinkvodka než Drinkwater, ale záložník, který vynikal v Leicesteru, společně s Kantem dokázali vyhrát i tu Premier League, což bylo úplně crazy, a vytvořili uprostřed hřiště duo právě s Kantem, ale místo toho je prostě jeho působení v Londýně naprostým propadákem a jedná se o jednoho z nejhorších záložníků, který jsem kdy v Chelsea viděl hrát, ale přestože se ho klub 100% bude chtít zbavit, tak to bude mít velice složitý, protože Drinkwater má prostě ještě smlouvu na několik let, má velice finančně zajímavou smlouvu a on nemá ve finále důvod odcházet. Vyhrál Premier League s Leicesterem, prakticky si dokázal to, co by chtěl každý Angličan, vyhrál anglickou ligu, teď je v Chelsea, je skvěle placený, prakticky nehraje, takže to samozřejmě není ideální, jo, pro vaše ego není to úplně v pohodě, kdy nehrajete, ale u Drinkwatera je to takový, že buď bude sedět v Chelsea, anebo půjde někam do klubu, který bude hrát druhou polovinu tabulky, a to si nemyslím, že se mu zase už úplně chce. Takže budou to mít hodně složitý v Chelsea se ho zbavit dřív, než mu skončí smlouva. Podobně tragický přestup byl také Diego Costa z Chelsea do Atletika Madrid. Absolutně nenaplnil očekávání a místo toho dělá ostudu, jo, především na hřišti, a podle posledních zpráv se dokonce i rozhádal s vedením klubu. Jo, v létě asi určitě počítám s jeho odchodem do Číny, zároveň pochybuju, že by měl o něj někdo ještě v Evropě zájem, je to prostě magor. a tam asi není nic dodávat, jo. V momentě, kdy hrál poprvé za Atletico, tak byl fantastický. Jo, ale postupně mu odešla rychlost a připadá mi, že je prostě čím dál víc agresivní a zbytečně řeší věci, které prostě třeba do toho zápasu nejsou tolik potřebné. On to dělal vždycky, ale postupem věku mi připadá ne, že se klidní, ale naopak, že se to stupňuje. Stoper Manchester United Phil Jones zde samozřejmě nemůže chybět. Hráč, který už v klubu nemá několik let co dělat, ale stále se nějakým zázrakem drží zuby nehty a neustále mu je prodlužována smlouva. Absolutně chápu, ale doufám, že v létě se konečně odhodlají ho prodat, protože je to hráč, který svůj vrchol zažil ve 20 letech a od té doby prakticky nezaznamenal žádný progres, takže to není úplně OK. Mesut Özil v mém žebříčku samozřejmě taky nesmí chybět a individuálně šikovný hráč, ale s šíleně přestřeleným platem, který neodpovídá jeho přínosu pro tým. Dokážu si představit, že by v Arsenálu mohl zůstat, kdyby měl třetinový plat a spokojil se s rolí náhradníka, ale na základní sestavu z dlouhodobého hlediska minimálně pod Emerym prostě nemá šanci a přestože jsou Arsenal asi bude chtít zbavit, si nejsem jistý, komu ho prodají, protože podobný plat mu asi nikde jinde než v Číně nedají. Jo, prostě je nereálný, aby Özil dostal v Evropě takový plat, který momentálně dostává v Arsenalu. To jenom prostě Wenger se zbláznil, nebo vedení se zbláznilo, chtěli ho udržet. No a zlatý hřeb dnešního videa, ano, samozřejmě se jedná o Alexise Sancheze z Manchester United. Dovolím si tvrdit, že v poměru cena-výkon se jedná o nejhorší přestup v historii Manchester United. Možná bych řekl i Premier League, ale to bych si musel prostudovat hodně detailně ostatní přestupy a nejsem tam úplně 100% jistý, o čem jsem přesvědčený, že bude v top 3. Že bude v top 3 nejhorších, co se týče poměr cena výkon. Každopádně, co se týče červené části Manchesteru, tak tam není pochyb, že on je úplně ten nejhorší. Přišel výměnou za Mkhitarjana plus ještě United dopláceli, navíc se stal nejlépe placeným hráčem týmu, ale výkony měl na úrovni Bebeho s Obertanem a to ještě dva bývalé křídelníky United urážím. Výkony naprosto šílený a pro United bude největší úspěch letního přestupového období, pokud se jim ho podaří zbavit. Jak už jsem říkal na začátku, v popisku máš odkaz na gaming účet, tak tam mrkni, hoď tam odběr, zvonek a tak, už to znáte. A pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj ahoj.